Ahoj, vítám vás u nového videa, takhle zvenku. My tady máme neděli 2. ledna a máme už teda posnídaně, dávali jsme si jenom mandlový jogurt, ovoce, cornflaky. No a teďka jsme vyrazili na bruslení do centra. Vzali jsme sebou i Majdu, ale ta říká, že nechce bruslit. Že jí bude stačit dneska curling, protože máme nabitý program. Jdeme si teďka zabruslit, pak chceme jít na oběd, potom jdeme na curling a na nějaký kafíčko samozřejmě. A večer nás čeká kino Matrix 4. To bude highlight dnešního dne. Strašně se na to těším, trochu se bojím, jaký to bude, ale prostě je to Matrix, to je srdcovka. Tak to je jenom nástřel, co nás dneska čeká. Sedíme v autě, stavovali jsme se na rychlém obědě ve V-Burgeru. My jsme se s Ondrou dávali v repy, odvážili jsme se dát si něco jiného než burgery a byly výborný. A Majda ta šla na jistotu, na burgeříky. Jo, a dobrý. Dvojitý bacon cheeseburger. Splnilo očekávání? Vynikající. Tam fakt jako uměj, tam fakt uměj. No a teďka, teda řádně posilněný, jedeme na ten curling. A těšíme se na to. No my jsme hráli, že jo, jednou s Ondrou. Teďka Majda bude mít taky svoji premiéru, ale myslím, že náš náskok jedné vtipno hry jako nebude nic úplně jako moc velkýho znamená. Ještě možná budu skrytý talent. No právě, toho se docela bojíme, protože to jsem zrovna říkala, Majda je takový skrytý talent na bowling, že vždycky vypadá tak nenápadně a pak to tam hrozně seseká, takže člověk nikdy neví. Jsme zpátky doma z curlingu, po cestě jsme se stavovali ještě na kafe a něco dobrýho k tomu. No a potom jsme si doma dali k večeři jenom lehký salát a teďka vyrážíme do toho kina a mega, mega se těšíme. Jsem na to hodně zvědavá, jaký ten Matrix bude a vím, že jako ty reakce jsou na to takový rozporuplný, tak já jsem záměrně nekoukala na žádný recenze, na nic, takže tam jdu úplně čistě sama za sebe. Myslím, že nikdo jsme na nic nekoukali, nevíme vůbec. Tak vám potom řekneme, co si o to myslíme. Hlásím se vám další den. My tady máme pondělí a já jsem si na ten Matrix musela fakt nechat to rozležet v hlavě přes noc a i teď si nejsem jistá, že to jako dobře popíšu, jaký z toho mám pocity. Celkově, když bych to shrnula, jako jestli se mi to líbilo, nelíbilo, tak bohužel musím říct, že to bylo dost zklamání. Jako mám z toho takový rozporuplný pocity, protože samozřejmě jak Matrix je můj úplně nejoblíbenější film a srdcovka a viděla jsem to milionkrát a prostě to miluju, tak ta nostalgie tam funguje, že jakmile prostě zazněla ta znělka, tak to je prostě husina instantní, takže v tomhle to Matrix 4 u mě měl docela snadný jako se mi dostat pod kůži, ale ten film jako takovej prostě já úplně neumím popsat, bylo to prostě natočený moderně, já jsem zvyklá na to, jak jako ten Matrix vypadá, jak je celý dozelená, jak ty efekty jsou nějakým způsobem udělaný, tohle bylo všechno prostě jak klasický moderní akčňáky, tak to byla jedna věc, která mě tam rušila. Jo, plus bych možná měla říct, kde na to ještě chcete jít, tak tuhle část přeskočte, ať jako tady nespoileruju. No a co teda mě na tom vadilo úplně nejvíc, tak byla ta jakoby komediální složka toho filmu, že mně přijde, že se to často tvářilo úplně jak parodie na Matrix a já chápu, že teď je to takový ten moderní trend takovýho toho trapnohumoru a různých jokeů na divných místech a tak, ale mě to prostě do Matrixu nepatří, já jsem taková ta stará škola, takže za mě Matrix 4 teda velký zklamání, ale zároveň mě to mrzí, protože furt, že jo, tam byl Keanu Reeves a prostě byl to Neo, že jo, ale ten film za mě asi nebude spadat do trilogie Matrix. Budu ho prostě mít jako separé, takovou fajn nostalgickou akčňárnu, ale není to pro mě součást týhletý trilogie, já to pro sebe tak jako asi vyřazuju. Nicméně nechci to takhle zavrhnout úplně hned. Říkala jsem si, že to rozhodně ještě jednou pustím,
Pustím si to někdy, až budu mít možnost i s českýma titulkama, protože samozřejmě, jak to bylo celý v angličtině, tak jako já jsem tomu rozuměla, ale některé detaily člověku určitě uniknou, tak třeba ještě to pro mě dostane nějaký trochu jiný punc. Ale říkám už jenom, kdo bych měla říct to zpracování, herecký obsazení, efekty, tu atmosféru, ty vtípky, tak tohle je všechno, co mě tam dost rušilo. No. Takže toť můj názor. No a nevím, jestli se k tomu chce vyjádřit někdo další. Co si o tom myslí, Majka? Nestáhlo to za to. Nestáhlo to za to. Jo, já se tady vykecávám prostě kolik? 3 minuty a Majda to velmi krásně shrne. Protože já jsem si názor udělala hned po filmu a to bylo trvalo další hodin. Jo, no a pořád mi to trvá, teda musím říct. Pořád mi to trvá, já to pořád louskám. No, nedokážu se s tím úplně smířit asi, no. Nevadí. Každopádně, dneska teda máme pondělí. My jsme původně dneska měli v plánu jet do hor, ale venku je Mordor, sněží tam, má sněžit celý den. Já vám schválně ukážu, jak vypadá dneska venkovní situace, jo. Když se podíváme z okna, jestli to zaostří. Jo, ale ono není vidět, ta kamera nebere, že sněží. Takhle to vypadá, že se nic neděje. No ale musíte mi věřit, že tam sněží, je tam prostě vánice, ani není nic moc jako co vidět. Takže jsme plány přehodnotili. A říkali jsme si, že dneska si to nějak tak jako poklidíme, chceme odstrojit vánoční stromeček, určitě si zajdem zase někam na kafe, plus jsme chtěli jít na vyhlídku do centra na Calgary Tower, ale to taky uvidíme podle toho, jaká bude viditelnost, protože teď jako do dálky není vidět nic, je tam prostě jenom bílo, takže to ještě uvidíme, jak se počasí dneska umoudří. Jak vidíte, kout v obýváku je prázdný, stromeček je pryč, zbyly nám potom jenom nějaký ozdoby a světýlka, tak uvidíme, jestli se jich někdo ujme, nebo to když tak odvezeme do bazaru, do takových těch tady dobročných sekáčů. No a už jsme si udělali i oběd. Dneska máme pečený falafely, pečený brambory a k tomu takovej zeleninový salát a kysaný zelí. Vyrazili jsme za odměnu ven na kafe, ale už začínáme pochybovat, jestli to bylo za odměnu. Zima je docela ostrá. Co říkáte? Je to taková příjemná procházka v kanadském počasí. Tak, ano. Dorazili jsme úspěšně do kavárny, já tady mám ovesný cappuccino, Ondra mandlový a Majda si dává drink, tady docela často, jak se jmenuje London Fog, Londýnská mlha. A je to černý čaj, vanilkový sirup a teďka v tom máš madlový mlíko, jestli jste to. Posilnění kafíčkem, rozmrzli jsme tam trochu, tak jsme se odvážně shodli, že vyrazíme na Calgary Tower a že to riskneme, že bude snad něco vidět. A mělo by to být, nevím kolik, tak chůze 15 minut, podle mě víc ne. Jo, takže no, nějak, no. Takže to si myslím, že i v téhle zimě bychom mohli zvládnout. Ale víc už ne. Víc už ne, přesně, když tak to otáčíme. A to dává smysl, přesně. A budeme zase mrznout na cestě zpátky. No, tak uvidíme. Je to sranda, jak ty stromy jsou úplně zapadaný bílý, jak fakt sněží celý den. No a právě jsme si říkali, že viditelnost docela jde, ty mrakodrapy v dálce jdou vidět. Takže my tomu věříme, že vyhlídka bude taky stát za to. Dopoledne. Jak vidíte, my už jsme na cestě. Dneska odvážně vyrážíme do těch hor, jak jsem o tom mluvila už včera, tak dneska je předpověď taková vlídnější. Tak, no je, jakoby je vlídnější, Majda se směje, jo, ale oproti včerejšku. Aspoň nemá nic padat, jako nemá nic padat. Uvidíme, no. Každopádně vyrážíme na Lake Louise a
do Johnston Canyonu. To jsou takový dva dnešní cíle, plus teď po cestě se chceme v Kenmore stavit na oběd. A my teda za sebou máme snídaní, kdy jsme si dávali ovesnou kaši. A plus ještě Ondra vyrážel do banky ráno. Ne do naší banky, ale jde o to, že my jsme s Majdou už v sobotu jsme našli na zemi peněženku. A v ní nebyly doklady, ale nějaký platební karty a tak. No a teď jsme říkali, že to chceme někde vrátit, jo. Ale to byl normálně nemožný úkol, protože jak byl ten víkend, tak banky byly zavřený. Plus policejní stanice v našem okolí nikde není. Když jsme byli bruslit na Olympic place, tak jsme si říkali, jsme jako na mapách viděli, že tam je policejní stanice. Tak to tam Majda vyrážela, ale nenašla jí. Takže fakt jako jsme furt byli neúspěšní v tom tu peněženku vrátit. A včera, když jsme se šli projít, tak po cestě žil spousta bank, ale včera byl státní svátek, protože oni mají vlastně nový rok, ten státní svátek posunutý vždycky na až pracovní den. Takže včera zase všechny banky zavřený. Takže to klaplo až dneska. Tak to jsme rádi, že máme tuhle věc vyřešenou. No a teďka už jenom hurá do hor. Doba je zlá, Majda, musíš krápat okýnko zevnitř, aby viděla ven. Já koukejte předávám, jsou mě hory. Něco vidím. To je úplně jako sněhový království. Dorazili jsme do Kenmore na jídlo a já si jako vždycky dávám tyhle ty skvělý nudle se zeleninou, tofu a arašídama. Ondra má to samý. A ještě polívčičku. A Majda to ještě čeká. Já nevěřila, že se tady dává popcorn jako příloha. A? Už se jí to stalo. Sandwich s popcornem. Ale je dobře ochucený. Jo, je to dobrý? No tak aspoň, že tak. Rozhodli jsme se, že budeme rovnou tady pokračovat i kafíčkem. A k tomu si dáváme tyhle ty pralinky, což je hořká čokoláda s mandlovým máslem. Trochu jsme zabalený, ale bude to pecka. Jsme ready. Jdem pokouknout jezero. Až na Ondru. Ale jo, to už vypadá nadějně. Dobrý. Tady, je to tady echt zapadaný. Tohle je prosím koryto řeky. Jsme jak sněhuláci teda. Veď? No, dobrý. Dorazili jsme domů, je nějakých 8 hodin večer, takže opravdu to byla celodenní akce. V tom Johnston Canyonu jsme ušli něco přes 5 kiláčků a bylo to docela výživný, fakt jsme byli jak sněhuláci, jak jsme přišli zpátky do auta, ale stálo to za to, ty zamrzlý vodopády, to je zase úplně jiný pohled a nový zážitek, opravdu, opravdu pecka. No a cestou jsme se zastavili pro pizzu, takže si budeme dávat k večeři pizzu. A už budeme jenom tak jako relaxovat.
a odpočívat a chystat se na program dalších dní. A otevřeme si vínečko. Otevřeme si a vínečko nebo prosecco? Vínečko nemáme na chlazení. Já jsem ho dala teď do lednice, ale si myslím, že je bez šance. Těžký výběr. Přesně, je to takový to. Tak si dáme prosecco. Co se dá dělat? Čas na pizzu. Vypadají moc pěkně. A to už bude pro tohleto video všechno. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte mi nechat nějaký hezký komentář, strašně ráda si to čtu. Nezapomínejte mě odebírat a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!